Dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal u závěrečného panelu tohoto sympozia. Sympozium, jako vždy, otevřelo spoustu otázek a zahrnulo v různých panelech celou řadu zajímavých osobností, které se vyslovily k otázkám zahraniční politiky nejen české, ale zejména české. A když vzpomenu na začátek toho sympozia a na vystoupení Michala Kořena, on myslím, že velice jasně narýsoval vlastně ten důvod, nebo definoval ten důvod, proč se takto intenzivně dva dny zabýváme zahraniční politikou České republiky, protože chceme, všichni, kdo tu jsme, čili Ministerstvo zahraničních věcí, Ústav mezinárodních vztahů, Heinrich-Böll-Stiftung, naše spolupracující instituce a sponzor, nebo jako sponzor tohoto celého jednání. Snažíme se přispět k tomu posílení toho vzájemného dialogu, vzájemně obohacujícího dialogu, samozřejmě i teda kontroverzního, mezi různými sférami aktérů, kteří formují, anebo by měli formovat zahraniční politiku. Čili samozřejmě politickou sféru, sféru státní správy, akademickou expertní komunitu a sféru, i sféru médií. Tento panel je tedy, myslím, že výjimečný v tom, že jednak se vrací k této otázce a jednak se vrací k této otázce přesně v tom spektru aktérů, o kterém jsme hovořili. Za politickou sféru tady u nás vítám pana poslance Jana Zahradila, poslance Evropského parlamentu. Jsme rádi, že si našel čas a opravdu velice aktivně a iniciativy se k nám připojil. Za státní sféru tady máme našeho představitele ministerstva zahraničních věcí, pana doktora Druláka, politického tajemníka ministra zahraničních věcí, pana Zaorálka, dříve ředitele Ústavu mezinárodních vztahů, jednoho teda z profilových expertů na mezinárodní vztahy a zahraniční politiku. Za akademickou sféru tady máme pana doktora Romancova, přednášejícího na Metropolitní univerzitě a Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy. Zároveň paní kolegyně Najšlová, Lucia Najšlová, spojuje dva světy, a to ten akademický, který realizuje, nebo kde se realizuje na Fakultě sociálních věd a zároveň na Ústavu mezinárodních vztahů, a k tomu také ten svět čtvrtý, to znamená média, kdy je editorkou V4 Revue, čili časopisu, který se zabývá vyšekrátskou skupinou. A pak tu máme dva žurnalisty přímo z mediálního světa, to znamená pana Filipa Rožánka, který je editorem magazínu Marketing and Media, čili vydavatelem a editorem tohoto magazínu časopisu týdenního, a rovněž Ondřeje Soukupa, žurnalistu, který je aktivní především v deníku Hospodářské noviny, věnuje se především východní Evropě, jak všichni jistě dobře víte. Takže máme takto pestrý panel, který se bude těm otázkám věnovat. Skutečně řešíme vlastně to, jak tyto čtyři světy, které jsme teď popsali, přispívají k tomu, k definování zahraniční politiky, těch hlavních témat, tím, jak se politická česká politika formuje. Za druhé, jak se formuje společenská diskuze, ten diskus, jak se někdy říká, jak teda vlastně do toho celého politického procesu vstupuje širší debata. Za třetí, vlastně jak tímto způsobem se formuje i legitimita politiky, protože veřejnost musí být jaksi součástí toho politického procesu, nemůže prostě probíhat politika absolutně odtržená od toho, co si myslí nebo jak věci vnímá veřejnost. Takže legitimita té politiky vlastně musí být spojena právě zajištěna tím, že lidé vědí, jak politika probíhá, souhlasí nebo vytváří si nějaký společenský konsensus, který vlastně teprve dává politice potom ten dlouhodobý kontinuální nějaký základ a možnost se teda dlouhodobě prosazovat. Takže otázky jsou takto široce jaksi definovány. Všichni naši účastníci by se v tomto měli vyjádřit. Poprosím o slušná vstupní vyjádření pro zhruba 5 minut. A jako první se aktivně toho úkolu ujme pan kolega Romancov. Bude se mluvit česky, německy podle toho, jak kdo zrovna
má tady preferenci a připravili si svoje vstupní téze. Diskuze může probíhat rovněž česky, anglicky a máme tady tlumočení, takže ho můžeme opravdu aktivně využít. Takže děkuji panu kolegu, prosím o jeho příspěvek. Dámy a pánové, děkuji za slovo, přeji příjemné odpoledne. A protože čas je krátký, tak já jenom jako na ten výkop nadhodím několik tezí. Byl jsem tady po oba dva dny a musím říct, že spousta z toho, co jsem si původně plánoval, že řeknu, už tady zaznělo. Včera zejména mi mluvil do značné míry z duše děkan Fakulty sociálních studií z Masarykovy univerzity, pan Břetislav Dančák. Dnes zejména to, co říkali Michal Kořán a Vít Beneš. Proto se omezím v podstatě spíš na ty věci, které v jejich příspěvcích nezazněly. Ten náš panel zní mezi ignorancí, předsudky a partnerství. A já jsem se pokoušel vlastně zamyslet se nad tím, kdo z těch jaksi bloků, o kterých před chvilkou hovořil předsedající panelu, reprezentuje nejvíc který z těchto tří segmentů. Pokud jde o ignoranci, tak tu vidím jaksi dominantní na straně veřejnosti a určité části našich aktivních politických špiček. Pokud jde o předsudky, tak s těmi nejlépe podle mého názoru pracují politici a pokud jde o partnerství, tak tam vidím obrovskou snahu na straně novinářů, akademiků a tak dále. Samozřejmě tohleto neplatí stoprocentně. Máme tady tituly typu Halo noviny, které mají svou jaksi čtenářskou obec a tam se to pohybuje mezi ignorancí a předsudky, ale existuje podle mého názoru ten mainstream, který je někde jinde. Vzhledem k tomu, že já působím v té oblasti akademické a protože jsem svoje vysokoškolská studia začal studiem na pedagogické fakultě a cítím se být učitelem, tak bych rád vlastně tu otázku uchopil primárně z toho učitelského úhlu pohledu. Podle mého názoru je obrovský problém naší společnosti tím, že navzdory tomu, že máme povinnou školní docházku a v zásadě celá česká společnost prochází školním vzděláváním, prakticky nenajdeme nikoho, kdo by nechodil minimálně na základní školu, tak výsledky toho vzdělávacího procesu jsou čím dál tím horší. Neustále přibývá vlastně z hlediska kvantifikačního objem učiva, který žáci mají zvládnout a neustále se podle mého názoru zhoršuje schopnost se v moři těch poznatků orientovat a nějakým způsobem tvůrčím s tím potom pracovat. Objevila se tady v poslední době dvě velká silná volání. Za prvé je to už několik let trvající volání, použiju to mediální klišé kapitánů českého průmyslu, že je zapotřebí, aby jsme měli technicky vzdělanou populaci. To znamená ta představa České republiky jako armády lidí, kteří v jedné ruce mají šupléru, v druhé ruce kladivo, s tím, že se někam posuneme. Já se obávám, že se neposuneme nikam, nicméně toto volání tady je slyšet. Ono na první pohled nemá příliš silnou vazbu na zahraniční politiku, ale když si uvědomíme, jak důležitou součástí jsou zahraniční investice, přímé zahraniční investice, kdo k nám proniká z těch investorů, s jakými plány, volání po vytváření průmyslových zón, kde se stát určitým způsobem vlastně podílí sílu těch některých investorských skupin, respektive zemí, které zatím stojí, tak ono to v zásadě i tohle to má vazbu na zahraniční politiku. Potom se tady objevilo, a já mu to nechci jaksi přisuzovat, že to je primárně jeho záležitost, ale já to mám asociováno s Miroslavem Kalouskem, a to je to volání po finančně gramotné společnosti. To znamená společnost, která bude umět počítat, která bude umět tu trojčlenku, já bych řekl, to znamená, aby si lidé uměli spočítat, že když si půjčí peníze, tak je budou muset vrátit a že ten návrat je obohacení v uvozovkách o nějaký ten úrok. Já bych volal, protože jsem studoval společenské vědy a protože se společenským vědám jak si věnuji, po společensky gramotné společnosti. Domnívám se, že dokud nebudeme mít společnost, která je schopná si uvědomit a aktivně v uvozovkách žít, že máme zemi, kde je dělba moci
nebo moc je rozdělena do těch třech segmentů, moc soudní, moc výkonná a moc zákonodárná. A dokud naši spoluobčané nebudou mít nejmenší tušení, co která z těch mocí a proč dělá, co kdo z těch aktérů může, nemůže, smí, nesmí, pak se nemáme šanci jako společnost posunout někam kupředu. Nakonec ani v té oblasti v oblasti politiky zahraniční. Říkal jsem, že tady vidím obrovský problém s tím, jak fungují naše politické elity. Dovolte dva citáty. Za prvé, když se podíváte na web stran přátel občanů Zemanovci, oni tam sice ten Zeman už jim ulítnul, ale on tam je pořád přítomen, tak tam stojí následující citát jejich předsedy senátora Veleby. Za prioritní považuji, aby se SPO aktivně zapojila a podílela se na řešení problému stále rostoucí nezaměstnanosti. A v té době, kdy Český statistický úřad dokazuje, že Česká republika roste ekonomicky bezprecedentním tempem a nezaměstnanost klesá. A druhá věc, o to se postaral zrovna dnes, těch výroků je řada, ale dnes je to velice aktivní, prezident republiky, který dnes při příležitosti své návštěvy v Moravskoslezském kraji prohlásil. Kvóty jsou jako moskevské protokoly z roku 1968, údajně pochválil slovenského premiéra Fica za odvahu, kterou jak si projevil tváří v tvář evropské byrokracie, zdůraznil, že si neváží Poláků a polského prezidenta a nakonec prohlásil, že nenavštíví utečenecký tábor, protože nehovoří s nikým, koho si nezve, a cizince, pokud vůbec, tak si zve pouze na audienci na Pražský hrad. Podle mého názoru to je ukázka toho aktéra, který stojí mezi ignorancí a předsudky. Děkuji. Děkuji kolegovi Romancovovi za vstup do té debaty z toho hlediska právě akademického a pedagogického, velice zajímavý příspěvek jistě, který otevře debatu k dalším. Další vystupí pan kolega Ondřej Soukup, Hospodářské noviny. Jestli budete mluvit, musíme mluvit trošku pomalejš, protože i naši tlumočníci už jsou unavení. Já jsem je taky unavený v minulém panelu. Tak já děkuji za pozvání. Zkusím to opravdu velmi tezovitě. Zásadním problémem z mého pohledu je, že zahraniční politika v české společnosti málo koho zajímá, což asi všichni se na tomhle shodneme. Takže přinejmenším dvě z těch kategorií, o kterých se dneska bavíme, tedy politici a média, tomu prostě nepřikládají tu důležitost, protože vlastně jejich objednávka je jiná. Což je ovšem samozřejmě neudržitelné, protože Česká republika je zapojena plně do stále zrychlující se globalizace a pokud nebudeme chápat, co se děje okolo nás nebo i na vedlejším kontinentu, tak nám prostě zaděláno na problém. Myslím, že nejhorší situace je v té politické sféře, protože aspoň podle mé zkušenosti v každé z politických stran je jenom pár lidí, kteří se o zahraniční politiku skutečně zajímají a samozřejmě ani nemohou obsáhnout i v celé šíři. A důsledkem je, že ty politické strany nejsou schopně koherentně vystupovat i v rámci té jedné politické strany, ať už jde o nějaké osobní sympatie nebo občas dokonce o obchodní zájmy. A ta politická vnitropolitická debata o zahraniční politice je často pokračováním nějakých vnitropolitických soubojů, které nemají s zahraniční politikou státu vůbec nic společného. To samozřejmě poškozuje pověst České republiky jako předvídatelného a nějakého čitelného partnera. Když už tady Michal mluvil o prezidentovi republiky, tak samozřejmě mě neustále oslovovali různí ukrajinští kolegové, vždycky po té, co on něco pronesl, říkal jako pro boha, jak to myslel, a já jsem vysvětlal, že to je prostě přece jenom, má mnohem víc společného s vnitřní politikou České republiky než Ukrajinou. Dalším problematickým sektorem jsou média, která jednak vycházejí samozřejmě vstříc teda těm čtenářům, kteří se o to tolik nezajímají, a je to celé posílené ještě celkovou vlastně krizí médií, kdy zejména tištěným médiím, tradičním médiím prostě klesají náklady a tím i příjmy.
a nedaří se to vlastně nahradizovat příjmy z internetu, což vede k propouštění, k omezování zahraničních cest a tak dále. Ta internetová média zatím nesplňují to, co jsme si od nich trošku slibovali, i tím, že je třeba obrovský tlak na rychlost, ti redaktoři prostě nemají vůbec šanci něco si ověřovat, a vzhledem k tomu, že ta krize se dotkla i české tiskové kanceláře, tak prostě, která občas také je schopna vydat zprávu se zcela nedůvěryhodného zdroje, sice to třeba za hodinu opraví, no ale to už mezičase všechny ty servery mají. Jediný snad pozitivní moment je, že obecně zájem o ty zprávy, včetně těch zahraničních, je, a dokonce bych řekl, že roste. Problém je ovšem s placením, takže dokud se nevymyslí nějaký biznesový model, tak uvidíme. Já se úplně necítím povolán oceňovat, jak funguje exekutiva. Jak se mi zdařilo, že spíš rozumím státní správě někde v Rusku nebo na Ukrajině, než v Česku, ale tak jistě to tady mnoho je povolenější. Ten poslední sektor, tedy akademici, nevládní organizace, myslím si, že to je asi nejvíce rozvíjející sektor. I třeba vlastně díky těm internetovým technologiím se jim daří víc vstupovat do veřejné diskuze. Samozřejmě opět je prostě problém, je naprostá poddimenzovanost lidí, kteří jsou schopni něco se vyjadřovat ve veřejné diskuzi, nebo i v té odborné, je prostě minimum. My jsme právě před nějakým rokem a půl zjistili, že já patřím do skupiny asi 15 lidí, kteří v této republice umějí ukrajinsky a jsou schopni se nějak jako vyjadřovat v těch diskuzích. Ten zbytek prostě těch lidí je zoufale málo. Je opět otázka financování, a to jak akademických, tak teda zejména nevládních organizací, protože už se objevují i případy, to je takzvané donor-driven agenda, tedy že nějaká instituce, třeba evropská nebo jakákoliv jiná, si objedná nějaký výzkum, nebo to můžou být i politické vlastně nějaké osobnosti a tak dále. A takže to je další věc. A poslední moje teze je, že ta naše debata veřejná také trpí nedostatkem prostupnosti mezi těmi sektory. Není to prostě to normální, jako když třeba ve Spojených státech člověk z jedné administrativy, prostě když prohraje volby, tak odejde do někam na univerzitu, do výzkumné instituce. A když se o pár let později se tam může vrátit. Zatím mi přijde, že tyhle ty naše písečky jsou poměrně ostře oddělené a tím vlastně také přicházíme o lidi, kterých už i tak je velmi málo. Tak děkuju. Děkuji Ondřej Soukupovi, otevřel zase celou řadu témat a otázek. Jedna z těch otázek například, která se diskutuje i v Německu nebo v Americe, je, že vlastně by asi bylo třeba nějakými společnými zdroji financovat kvalitní noviny, protože bez kvalitního tisku, který opravdu analyzuje vývoj, vlastně lidé nemají možnost potom se demokraticky rozhodovat o tom společenském dění a o tom, kde mají ty své politické preference. Čili ta debata neběží jenom tady u toho panelu, ta běží skutečně mezinárodně. Odpověď samozřejmě žádná zatím teda se nenašla, ale jsme v tom procesu. Teďka bych poprosil pana poslance Zahradila o jeho příspěvek. Děkuji. Děkuju. Já teda budu taky mluvit česky, protože jsem si všiml, že účastníků se sluchátky na uších je tady v tuhle chvíli asi 5 nebo 6, tudíž převažuje česky hovořící populace, tak já se podřídím většině. Moje přítomnost na tom panu se vlastně zrodila včera večer na večeři na Nebozísku, kdy jsme po diskuzi s panem Kořánem zjistili, že na tomhle panelu, byť se taky částečně týká politiků, žádný politik není, tak jsem nabídl, že bych teda tu roli tady odehrál. A nechtěl jsem vystupovat jako první, protože nemá cenu, aby zrovna politik této debatě udával tón, spíš by měl asi reagovat na to, co
je řečeno a pak to nějak reflektovat. Vůbec v tom dnešním velmi fragmentovaném mediálním světě je pro jakéhokoliv politika obtížné a speciálně v zahraničně politických tématech uchopit nějaký komplexní obraz a držet ho. Politik musí prostě mít schopnost zjednodušovat, dělat silná prohlášení, nejlépe taková, která se vejdou do headlineu, ať už v nějakém printu nebo na nějakém serveru, být sarkastický, být ironický, mít schopnost zesměšnit svého oponenta a podobně. To samozřejmě tohle vylučuje vlastně ze své podstaty nějaký širší konsenzus při alespoň tedy pro veřejnost nebo před očima veřejnosti při budování nějakého názoru a při zahraničně politických otázkách tím spíše, protože ty už jsou dost nesrozumitelné pro veřejnost sami o sobě. Čím se dostávám tedy k druhé věci, která tuhle záležitost komplikuje, a to je poměrně velká propast, která podle mě existuje mezi tím, co můžeme označit jako elity, ať už jsou akademické nebo mediální, prostě intelektuální svět, a tím těmi lidovými masami, které se prostě zahraniční politikou dnes a denně nezabývají a skutečně ji konzumují ve formě těch titulků a headlineů dnes už z velmi fragmentovaného mediálního světa. Přesto si myslím, že tady byla témata, na kterých existoval zejména v 90. letech konsenzus mezi tou intelektuální sférou a tou širokou veřejností, nebo jak bychom to nazvali. Ten samozřejmě nějak během minulé dekády se začal vytrácet. Teď mám pocit, že je asi na nejnižší možné úrovni za celých těch 25 let svobodného vývoje a znovu obnovené demokracie v českých zemích. Souvisí to určitě taky s tím, že v 90. letech to mezinárodní prostředí bylo klidnější, dnes je daleko konfliktnější, přináší to daleko větší nervozitu, tenze, pocit nejistoty. A to potom vede k formulování ostřejších a extrémnějších názorů. Myslím, že jsou tady asi, když bych chtěl si jen tak z hlavy vzpomenout, jaké vlastně tři dělící linie hlavní jsou tady přítomny, pokud jde o debatu o zahraničně politických tématech, tak jedno z nich určitě přítomné je taková ta věčná debata o lidskoprávní dimenzi zahraniční politiky versus ekonomické dimenzi zahraniční politiky, jestli tady má převažovat jedna nebo druhá, nebo jestli se dají nějakým způsobem skloubit, ono to vlastně vychází zase někdy z těch 90. let z jakéhosi pocitu, že je úkolem české zahraniční politiky starat se především tu lidskoprávní dimenzi, že to jak se odpovídá našim tradicím, takže s každou cestou do Číny nebo Azerbajdžánu se tahleta témata zase znovu vyostří a zdá se, že ten rost, jakoby ten spor možná uměle vyháněný, že se spíš vyostřuje, než aby zmizel. Pak tady máme věčně přítomnou debatu o Evropské unii, to je taková druhá dělící linie té zahraničně politické debaty. Tady mám pocit, že jde hlavně o to, že vlastně ten hlavní proud, ten mainstream, který si jakoby nárokoval být tím hlavním mluvčím vůbec té evropské politiky a názoru na to, jak by měla vypadat evropská integrace, tak dominoval, řekněme, v posledních 10-15 letech tomu veřejnému diskurzu. Teď se to tak jako začíná trochu ztrácet, ty síly se přeci jenom začínají vyrovnávat s tím, jak se poznává, že ta hlubší integrace opravdu není lékem na všechno a já jsem velmi zvědav, jak se to bude vyvíjet v příštích měsících a letech. Myslím, že tady možná se ty pozice začnou vyrovnávat a že budeme svědky vyváženější debaty, než jsme byli až doteď. No a ta třetí dělící linie, ta je hnaná čistě osobními sympatiemi nebo antipatiemi k jednotlivým aktérům české politiky, což samozřejmě zase v tom extrémním případě vede k naprosté adoraci jedné strany a k naprostému znectění té strany druhé. A naopak, takže
pro jednu stranu je, když už tady padlo jméno prezidenta Zemana, no tak pro jednu stranu je pan Zeman téměř ruský agent a pro tu druhou stranu zase je, zvolím příklad, pan Schwarzenberg, agent Bilderbergu, a tímto způsobem se to prostě jako ta debata polarizuje. Já to teda teď znám z vlastní zkušenosti v souvislosti s tou debatou o uprchlické krizi, o migrační krizi, kdy jsem se dostal do zajímavé pozice, kdy ten jeden tábor mě charakterizuje na sociálních sítích jako xenofoba a nacionalistu, a pro ten druhý tábor jsem islamofil a multikulturalista, takže to je taková jako opravdu zajímavě vypointovaná pozice a skoro mi to dává dobrý pocit, že jako sedět zrovna v tuhle chvíli na této pozici a být ostřelován z obou stran je asi možná správně. Nicméně nevím, upřímně řečeno, jak tady s těmi rozdíly naložit, žádný recept na to nemám. Myslím, že ten politický jazyk se příliš nezmění. Myslím, že veřejnost k nějakému hlubšímu zamýšlení o zahraniční politice také nepřimějeme jakýmkoliv umělým arbitrárním způsobem a že v tomto stavu asi se budeme tedy nějak pohybovat. Moje naděje, jak už jsem řekl, hlavně v té debatě o Evropské unii spočívá v tom, že bude méně ideologická, že bude věcnější právě díky tomu, jaký vývoj teď uvnitř Evropské unie probíhá a možná, že to zvěcní i ta další témata, že nebudou stát tak ostře proti sobě, ale že se mezi nimi najde nějaký průnik těch množin, zejména v politické sféře, následně potom i mezi těmi množinami, tou intelektuální a tou množinou pro nedostatek jiných termínů, říkám, široké veřejnosti. Já děkuji za pozornost. Děkuji panu poslanci Zahradilovi za zajímavý příspěvek. Tam v minulém panelu jsme něco z toho otevřeli, třeba Rudolf First, který hovořil právě o tom problému, že vlastně není ujasněná ta hodnotová zahraniční politika a její vztah k těm hospodářským zájmům a že vlastně se neustále vracíme k těm konfliktům, přesně jak jste říkal, Čína, Azerbajdžán, další teritoria. Takže těch témat je skutečně hodně. Poprosím teď paní kolegyni Luci Najšlovou, Thank you very much to protect the minorities in the room. I will speak English, Slovničkovsky attitude, of course. Now, as you see, I'm on a third panel on this conference, so Michal Kojan is testing how many panels I will survive. The title is Between Ignorance and Prejudice Partnership, we heard in Mr. Zahradil's remarks that also sarcasm and mocking attitude might be good equipment. Now, how about empathy? If we talk about politicians, diplomats, journalists, and academics, empathy is or should be the basic working tool. I mean, politicians have to try to understand their voters, the academics, journalists have to try to understand sources to be able to consider issues from numerous perspectives, and for diplomats, this is the same thing. Now, the question is, how much should we try to understand each other? How much empathy and kindness should we show to each other? And where is the line? Where are the checks and balances? Because in the end, if all of us are going to end up doing the same thing, then the social roles evaporate and perhaps our system will go into chaos. Now, as I see, I mean, the ideal or utopian division of power between these various groups of social actors, so yes, I mean, in the ideal world, politicians should be getting popular support, they should get elected, and back policies for the benefit of their constituency and preferably for the benefit of the whole country. They should lean on expert advice, and they should understand that free media and educated public, something Mr. Romancov was already mentioning, are absolute backbone of a democratic society. On the other hand, it is very reasonable to expect in an ideal democratic society that journalists are going to hold the politicians and the diplomats accountable. The journalists are also going to be acting in public interest, and they are going to be aware of their responsibility and the power over public opinion they exercise. So they shouldn't be inciting to fears, publishing untrue information, etc. And in our ideal world, to continue, the experts should provide knowledge, and they should be educated in their respected fields, and they should act, again, in public interest. And finally, the diplomats are expected to act on behalf of the country, not just a few selected companies.
So in the ideal world, we should try to stick to our roles, at the same time to exercise some level of empathy towards each other, because if there is no cooperation between these actors, all of whom are very important actors, especially in foreign policy making, then the whole system crumbles. Now, in reality, of course, it unfortunately works differently. The academics and journalists, and if I'm speaking specifically about the Czech foreign policy, but I assume it applies to more countries and even bigger systems, so the academics and journalists are complaining that we don't have leaders, we don't have politicians who are able to come up courageously and lead instead of following public opinion polls. Then we have politicians who complain that the experts or academics should stay in their ivory towers and should not become active actors in the political process. In the Czech Republic, we have seen this recently when several calls were published by academics, calls or pleas for tolerance and more humanity in the debate about refugee crisis. Just to add a very absurd example, the spokesman of the president said that the call or plea for tolerance is deepening the rifts in society. Now, if you look at it from the perspective of the academic, what is the most comfortable or convenient thing for an academic to do? To sit in the ivory tower, to read the books, occasionally go and teach, and more often than not take a sabbatical and do collect some field data. That's the ideal thing. I do not know that many academics who feel that it's part of their job to be actively engaged in policy and basically risk the very credibility they have, the credibility of being observers and objective, somehow evaluators or researchers of reality. And then we have seen a situation all around Europe where a number of academics took that risk and expressed their opinion. Now, what we see at the same time, while academics and even journalists are often dismissed for expressing their opinion, at the same time you see a very interesting push towards everybody doing everything. If you look at the currently existing schemes supporting academic research, such as the Horizon 2020 projects funded by the European Commission, and it is a pity that in some countries our public education institutions are so underfunded that the basic research has to be co-funded by grants. So if you look at the recent trends in academic grants, there is strong push to provide policy expertise. Yeah? Instead of doing just academic research, a number of projects at the moment require the academics to provide policy expertise. So then the academic or expert sphere, whatever you call it, is somehow locked in a very confusing position when on the one hand it is dismissed for entering the policy or politics, the space of politics, but on the other hand it is explicitly required to do so. And then very often you have situations when there is almost a consensus of the academic or expert sphere and the policy sphere and politics, political sphere does not listen. Example of this would be accession negotiations of the European Union and Turkey, where the vast majority of research that has been produced on the topic suggests that the way currently the negotiations are being conducted, meaning some countries are blocking them for absolutely absurd reasons, is in nobody's national interest, not speaking in the EU interest. And then you have the paradoxes of autonomy and dependence. As I suggested earlier, we need to have empathy, but at the same time we need to have some checks and balances. But what if you have the watchdogs, such as media or academics, basically dependent on public funding, which are being approved by the political sphere? Now, to conclude with journalism, because journalists have become very important actors in the Czech foreign policy debate, especially in the last year, and I think that we are starting to see how very important they are for the foreign policy leverage of the country. Now, if a country does not have free and responsible media, then this naturally reflects on the quality of democracy in that country. And if you have a country, such as the Czech Republic, whose foreign policy leverage is to a large extent based on leading by example, sharing transition lessons, trying to inspire the others, then we are running into a big problem if democracy at home deteriorates. So I'm
closing with suggesting that while our roles should be divided and we should try to watch our most important tasks, it turns out that even journalists who are supposed to be watchdogs are in fact a crucial part of foreign policy making and foreign policy apparatus. So what we are seeing on the one hand is polarized debate with role confusion and with, I would say, insufficient amount of empathy and cooperation between the stakeholders. I will cut it here, thank you. Děkuji velice, paní kolegyně Najšlové, za ten nový jako element, který do toho do debaty vnesla otázku té empatie, také jak pěkně narýsovala ty dva ideální světy, reální a ten teda reální svět a ideální svět, nebo ideální svět té komunikace, k kterému bychom se chtěli asi přiblížit. A také, že hezky odlišila, že i akademická sféra má teda dvě patra. Jedna je ten, čemu se říká politické poradenství, expertízy, a druhá rovina hlubší, bych řekl, je akademická, která vlastně ne vždycky úplně neúplně v souladu s tou expertní. A to je právě svět, který známe všichni, se zabývá akademickou prací, to zná i pan Drulák v naší práci, ústavu uznaných vztahu, to napětí těch dvou světů. Já bych poprosil teď o vystoupení pana kolegu Filipa Rožánka. Dalších 5 minut, pane kolego. Dobré odpoledne. Já jsem tu v takové atypické pozici, protože mou specializací není zahraniční politika, ale média a sociální sítě. A zahraniční politiku mám spíš jako svoje soukromé hobby, spolupracuju s diplomatickou akademií a zaujalo mě na té debatě, které jsem tady byl krátce přítomen před začátkem tohohle bloku, to neustálé nadávání na média a svalování viny na média, která můžou za to, že veřejnost nerozumí zahraniční politice nebo je debata o zahraniční politice povrchní a tak dále. Ono, když nevíte kudy kam, tak to vždycky hoďte na média. Média jsou dostatečně abstraktní objekt na to, aby se mohlo říct, že vždycky některé z nich udělá chybu a je jenom povrchní. Ale popravdě řečeno, když chcete vystupovat v médiích, tak musíte už z jejich samé podstaty počítat s tím, že zprostředkovávají obrazy dění, že to není vysílání, které by obsáhlo celou studii, analýzu a podobně. Média jsou jenom zprostředkovatelé názorů, dění a informací. A jestliže nedokážete jednoznačně a smysluplně formulovat to, co chcete sdělit v médiích, tak se nedivte, že to je pak zkreslené. Popravdě řečeno, já když vnímám debaty o zahraniční politice, od jejich přímých aktérů, a teď tím nemyslím zdaleka jen aktivní české politiky, ale i různé odborníky, kteří se k tomu vyjadřují, a dokonce i spoustu lidí, kteří sice té problematice vůbec nerozumí, ale o to raději se k tomu vyjadřují, tak si myslím, že to už dávno nejsou ani ty pomyslné dialogy hluchých. Mně už to v posledních týdnech, měsících, ale letech přijde trochu jako monology blbých. A popravdě řečeno, nevím úplně, jestli je z toho cesta ven, protože se to dostává do čím dál větší spirály živené sociálními sítěmi a snahou o získání co největší pozornosti, zejména v prostředí internetu. A uvedu vám několik příkladů. Nejsdílenější články týkající se zahraniční politiky na českém internetu za posledních 24 hodin, tedy to, co Češi nejvíce sdílejí na Facebooku, zejména na Facebooku, pokud a nějakým způsobem se to týká zahraničního dění. Tak vůbec nejsdílenější článek má následující titulek. Utajený rozklad Evropské unie. Veřejnost už toho má dost. Masové demonstrace v Německu. Merklová na Sibiř, Putin do Berlína. Pane Klausi, staňte se naším kancléřem. To je celý titulek článku. Druhý nejsdílenější článek. Pošleme všechny eurodotace za stovky miliard uprchlíků. Třetí nejsdílenější článek. K
Krásné bojovnice drtí Islámský stát, zabíjí až 10 džihadistů denně. Čtvrtý nejsdílenější článek, Merklová chce stejnou péči o běžence v celé Evropské unii. A snad, abych uzavřel takovou top pětici, pátým nejsdílenějším článkem o zahraniční politice je ex-diplomat Josef Banáš. Kurvo, křičí Němci na Merklovou, Brusel je solidarita žumpy, proti tomuto jsme cinkali klíčeny, možná bude třeba je zase vytáhnout. A to je prosím z Parlamentních listů. A ze stejného serveru pochází nejsdílenější článek, který se týká české zahraniční politiky a názorů na dění v Evropě. Možná vás nepřekvapí, že to je článek, který se týká prezidenta. A Parlamentní listy, tento článek, který má za 24 hodin 883 sdílení na českém Facebooku, zpracoval pod titulkem Zeman vypráskal lídry Evropské unie, jsou to jen udržovatelé a uprchlickou krizi nejsou schopni zvládnout, jenom žvaní a žvaní. Na těchto příkladech vidíte, v jakém tónu a celkové náladě se debata o zahraniční politice vede v médiích, ale ne vždy, zatím jsou ta média samotná, mnohdy jsou zatím ti, kteří jsou nekompetentní mluvit o tomto tématu, ale protože mají silný názor, ba až extrémní názor a jsou ochotní ho prezentovat silnými slovy, jsou kdykoliv na telefonu a kontroverze se hold bude vždycky sdílet, tak dostávají prostor v médiích. Zejména těch internetových a zejména takových, které potřebují nahnat zobrazené stránky, aby mohly protočit dostatek reklamy. Mně přijde, že jistým receptem na to, jak se vypořádat s touhle situací, je nestěžovat si, že média jsou povrchní. Ona jsou povrchní, to je jejich podstata. Naopak se snažit formulovat svá stanoviska jasně a pokud možno aktivně vstoupit do moderování té mediální diskuze. Což znamená třeba to, že když máte pocit, že veřejnost nerozumí vaší zahraniční politice nebo vašim postojům a stanoviskám, tak je musíte také jednoznačně formulovat a pověsit třeba na web, nebo být aktivní autoři článků, nebo být aktivní na sociálních sítích. Protože marná sláva, já jako aktivní uživatel Twitteru vidím, kdo je z politiků na sociálních sítích aktivní a kdo není, a kdo je schopný vysvětlovat stanoviska i na tak malém prostoru. Děkuji. Děkuji panu Rožánkovi za samozřejmě velice zajímavý pohled na média. Asi je to kontroverzí, třeba ta teze, že média pouze zprostředkují, to asi je na další debatu. Z naší zkušenosti média často to názor formují, sama aktivně formují. Za druhé, jak jste říkal, že jsou z podstaty poruchní asi jak která média, přiznáme teda média, která jsou nesmírně seriózní, až tak seriózní, že se těžko čtou a řeší tu otázku nekonečně analytických dlouhých článků, kam patří i ty nejlepší listy Frankfurt Allgemeine Zeitung nebo New York Times. Takže tam asi ta povrchnost je taky kontroverzní, ale v každém případě nesmírně zajímavý pohled na to, co hýbe naším mediálním světem, jak jste říkal, na těch sociálních sítích, to je skutečně nesmírně zajímavé a těžko asi i odhadnutelné bez této analýzy. Teď bych poprosil pana profesora Druláka o vystoupení závěrečné, prakticky pro tuto část diskuze. Děkuji. Děkuji, jsem rád, že mohu opět vystoupit na sympozium české zahraniční politiky. Já jsem se díval na to zadání toho panelu a to vlastně vychází z určité dělby rolí mezi čtyřmi tedy sektory nebo čtyřmi světy. Politika, administrativa, média a výzkum. Každý z nás má tedy reprezentovat jeden z těch světů. A vlastně ten panel náš je postaven na tom, že ta komunikace mezi těmito světy nefunguje, jak by měla, a že jsou tu určité nějaké prostory pro zlepšení. Já jsem to vzal jako podnět, abych se zamyslel nad tím, tedy proč každý ten sektor třeba funguje jinak a jaká jsou specifika komunikace v těch jednotlivých, v těch čtyřech sektorech.
a možná za cenu určitých podpory, určitých předsudků a ignorance, tedy v určité zkrácené podobě bych tedy řekl, jak se mi jeví vlastně ty základní rozdíly, které představí možná určitou překážku pro komunikaci a porozumění mezi těmito čtyřmi světy. Když mluvíme o komunikaci v politice, tak politikovi jde o to, aby obhájil ve veřejné aréně určitý názor, aby získal podporu pro ten názor. Protože pokud získá podporu, obhájí ho, tak v podstatě plní to, proč vstoupil do veřejného života. Co se týče té podpory pro názor, tak ta je jednak vnitřní, to znamená u svých voličů, a v zahraniční politice je samozřejmě důležitá vnější podpora, to znamená mimo jeho vlastní stát. Samozřejmě obě dvě podpory jsou nutné. Pokud se politik soustředí pouze na tu vnitřní podporu a neřeší, co k tomu řeknou venku, tak to je čirý populismus. V té chvíli se zahraniční politika stává pouze zájemcem domácí politiky a nemá vlastně s tím moc co dělat. Pokud se soustředí pouze na vnější podporu a neřeší tu vnitřní, tak během krátkého času přestává být politikem, protože samozřejmě politik, který neobhájí své názory, tak končí. Takže tím chci říct, co je důležité pro politika, co je to, s čím to stojí a padá, je získávání podpory pro názor. Získávání podpory pro názor. Z hlediska administrativy, z hlediska úředníka je to jiné. Úředník dostává určité politické zadání od politika a smyslem jeho aktivit a komunikace je naplňování zadání. To znamená naplňování politického zadání, to znamená to ultima ratio, ten hlavní argument, kterým vlastně končí veškerá diskuse, pro úředníka bude, tak to řekl pan, a teď si můžete doplnit, ministr, premiér, prezident. To je to, čím je vlastně rámován svět administrativy. Takže to je trochu jiná logika. Tady nejde o hledání nějaké podpory, vytváření podpory, o plnění zadání. Když se podíváme na média, řekl bych, že tam to kritérium, co prostě zase, co je cílem té komunikace, k čemu to směřuje, je nalezení kontroverze. Buď odhalení kontroverze, nebo nalezení kontroverze, popřípadě vytvoření kontroverze. Ale kontroverze je důležitá, protože kontroverze budí zájem a kontroverze prodává. A to platí jak pro média spíše bulvárnějšího typu, tak i pro seriózní média. Když se podíváte na hrdiny novinářského řemesla, tak jsou to často lidé, kteří právě poukázali, odkryli nějakou velkou nepravost, poukázali na ní a zahájili tím obrovskou veřejnou debatu a zahájili třeba i politické změny. To jsou třeba ti hrdinové kolem Watergate a dalších velkých skandálů. To jsou média. No a co se týče výzkumu, tak ten se soustředí kolem originality. Výzkumník by měl přijít s něčím, co nikdo před ním neřekl, nebo to řekl možná nějak jinak. Základní kritérium vědecké práce je, že by měla být nějakým přínosem pro vědění. To je zase opět úplně jiné kritérium, než nějaká podpora, kontroverze nebo politické zadání. To znamená, tyto čtyři světy mají svá pravidla a ta pravidla se podstatně liší. Takže to vytváří samozřejmě určité bariéry. Když se na to podíváme z toho hlediska, řekněme těch předsudků a ignorancí, tak můžeme říci, že pro politika se ti ostatní, ti lidé z těch zbývajících tří světů, budou často jevit úplně mimo realitu, jako Marťani. Říkají nějaké věci, ale ten politik ví, že jsou to věci, které prostě se nedají prodat. Proto prostě voliče nezíská a ani v zahraničí proto nebude žádná podpora. To znamená mimo realitu. Pro novináře zase ti ostatní často budou nudní patroni. Prostě něco přemýlají, ale jako koho to vlastně zajímá. To se opravdu do titulku dát nedá. Pro výzkumníka budou ostatní často pitomci, jo, protože nepřečetli ty stovky těch knížek a článků, které ten výzkumník zná a neví, že prostě v roce 1648 přesně, když jednali ve Vestfálsku, jak se stalo to a to. No a pro úředníka budou ti z těch ostatních světů nezodpovědní dobrodruzi, protože říkají nějaké věci, aniž by k tomu měli nějaké jasné politické zadání. Takže co to vlastně je? Takže to jsou samozřejmě určité bariéry. Ty bariéry tady existují, jsou přirozené, musí tam být, protože myslím, jak říkala kolegyně Najšlová, ta použila to slovo, máme tu nějaké sociální role a tyhle sociální role mají svůj smysl. Ale zase to nemusí být úplná geta. Nemyslím si, že by ty bariéry byly až takové, že by neumožňovaly komunikaci. A jsou tu dvě věci, které tu komunikaci umožňují, které vlastně umožní překonávat tyto přirozené bariéry. Jedno, a to tedy zase opět se referuji ke kolegyni Najšlové, jistě empatie. Empatie je přirozená lidská vlastnost. Jo. To jako není něco, co bychom si museli vymyslet. Samozřejmě jde jí podporovat, pěstovat a jde jí také potlačovat, ale je to přirozená lidská vlastnost, zvědavost,
potřeba komunikace, takže empatie, vcítit se do druhého, podívat se. Řekl bych, že přirozená zvědavost tam hraje určitou roli. Prostě podívat se na svět očima druhého. Někdo to má vyvinuto víc, někdo méně. Ale není to pouze na empatii, ale co myslím, že je také důležité, společné zájmy. Společné zájmy, protože tyhle čtyři světy se navzájem potřebují. Když si je představíte jako čtyři body v rovině, tak nejenom, že to bude čtverec, ale budou tam ty úhlopříčky. Každý potřebuje každého. A do toho se teď nebudu pouštět, jak jsou ty vazby navzájem důležité a proč tam ty vazby jsou, ale ty vazby existují. Řekl bych, že pokud mluvíme o těch nějakých přehradách a příkopech, tak možná spíše než ty příkopy mezi těmito čtyřmi světy, jsou možná důležitější ty příkopy, které o nich tady už mluvil pan poslanec Zahradil. To znamená ty linie, které mají politický charakter, kde se vlastně liší lidé v základních politických otázkách, jako Evropa, lidská práva, možná Rusko, migrace a v těch osobních antipatích a sympatích. Osobně považuji za možná největší přehradu to, co je přehrada mezi tím zájmem a nezájmem. Zájmem a nezájmem. To znamená v případě zahraniční politiky mezi těmi, kteří mají zájem zabývat se zahraniční politikou, chtějí do toho nějakým způsobem proniknout a těmi, kteří ten zájem nemají. Nemyslím si, že by tato dělící linie plně korespondovala mezi linií elita versus většina. Jo? Protože to je samozřejmě důležitá dělící linie, ale to, co je problematické, je samozřejmě, že ta linie zájem versus nezájem rozděluje elitu. Že vlastně významná část elity nemá úplně zájem o otázky, jako je otázka zahraniční politiky. Tedy, abych to nějakým způsobem zakončil, myslím si, že ta otázka vznesená v panelu je relevantní. Máme tu čtyři světy, každý z nich funguje podle svých pravidel, nicméně dají se přemosťovat empatií a společnými zájmy, ale ta hlavní dělící linie, podle mého názoru, je mezi zájmem a nezájmem. Děkuji za pozornost. Děkuji doktoru Drulákovi za ten závěrečný příspěvek, ve kterém to skutečně shrnu většinu té současné debaty a postavil zase nové otázky. V současné fázi se dostáváme k té veřejné debatě, takže bych prosil účastníky našeho, ještě tohoto posledního panelu, který myslím tím naše jak jsou účastníky v plénu, aby se vyjádřili, postavili otázky a pustili se do diskuze. Máme zhruba máme tu půl hodiny, určitě 3/4 hodinu čas máme, takže máme skutečně dobrý prostor. Vidím, že se hlásí Michal Kořan a potom profesor Utkin, takže Michale, prosím. Díky moc a děkuji všem panelistům za velice podnětná vystoupení. A jenom možná, že bych k tomu té empatii a k těm společným zájmům dodal ještě jednu věc, kterou se asi naučit neumíme, ale která je, si myslím, absolutně klíčová, a to je ten respekt určitému partnerovi v diskuzi. A já si myslím, že jako pokud bychom našli způsob, jak budovat nějaké respektuplné prostředí, že by celá ta diskuze fungovala lépe, protože je jasné, že rozdíly mezi námi budou názorové, hodnotové, ale to, já vidím opravdu specificky v České republice, že ti partneři se nerespektují, že si o sobě opravdu myslí vždycky jenom to nejhorší vzájemně. Já nevím, jak tohle překonat, ale považuji to jako za jeden z největších problémů. Děkuji, Michale. Ještě než dám slovo panu profesoru Utkinovi, chtěl jsem říct, že pan poslanec Zahradil bude během nejpozději 10 minut odejít, takže kdyby byly otázky směřované na něj, tak prosím v této fázi a v té další fázi se potom můžeme věnovat dalším panelistům. Takže děkuji, Michale, pan profesor Utkin. Thank you, very interesting panel, and I have a question to Filip Rožánek. You said that you are not a foreign policy expert and media expert, but therefore it makes you more valuable because we have many foreign policy experts here, and media is important for all of us. So you know how the system works from the inside. And my question is, do you think this sensationalism is actually a product of the environment? It's just everybody knows that this is the way the media should be made in order to make it popular.
or it is a function of how it's managed. It's who owns the media. It's probably the editorial boards that that change the journalist's mind in this direction. So there are some balanced journalists that offer a balanced article, and they have been told, no, you have to write dirty and to find a dirty title for that. So where it comes from? Děkuji za tu otázku, thank you. Teďka o skutečné otázky, jestli by byly otázky přímo směřované na pana poslance Zahradila, jinak musím upravit časový údaj, jsem říkal, že máme 3/4 hodiny, ne, máme půl hodiny, končíme v 17 hodin, odchází pan tajemník Drulák a panové, bude, ta konference bude uzavřena. Takže dotazy případně na pana poslance, jestli není, já bych teda se dovolil dotaz, když z vaší politické praxe, poslanecké praxe, když vy formulujete svůj názor na projednávanou problematiku, pracujete, do jaké šíře prostě pracujete třeba s tou expertní komunitou, nebo teda vám supluje tu informaci analytickou, nějaká informační služba Evropského parlamentu, prostě jak vy pracujete s tématy, které nejsou přímo vaším expertní oblastí a připravujete se na politické rozhodnutí, na stanovení své politické pozice? No, říct, že těch expertních zdrojů, nebo jak bychom to nazvali, nebo zdrojů, ze kterých se dá čerpat, je dneska téměř neomezené množství, že nemusíte vlastně mít žádný speciální přístup do nějakých klasifikovaných archivů nebo do něčeho podobného, ale že skutečně čistě z otevřených zdrojů, z toho, co je k dispozici, ať už v tištěné podobě nebo v elektronické podobě, můžete načerpat tolik informací, vzájemně protichůdných samozřejmě informací, že vlastně musíte být sám sobě dramaturgem, abyste vůbec mohl nějaký názor formulovat, a potom samozřejmě se dostanete nutně do situace, že každý už ty zdroje si selektuje podle toho, zda jakoby konvenují ta jeho hlavní názorové linii nebo nikoli. No. Takže asi každý z nás, kdo prostě nějak v té politice působí, tak má nějaký základní kompas nebo názorovou hodnotovou orientaci nějak srovnanou, a logicky potom, když přijde ke konkrétní záležitosti, tak si ji i expertně podpoří z těch zdrojů, které mu spíš konvenují, než aby teda se vrhal někam do zcela opačného tábora. Je to, možná to působí dojmem prostě neobjektivity nebo nějaké stranickosti a tak dále, tak to prostě je. Myslím, že každý z mých politických kolegů, kdyby chtěl být poctivý, tak by vám na to odpověděl stejně. Či vlastně potvrzujete tezi Petra Druláka, že vlastně hledáte podporu, argumenty pro podporu svého názoru, a vlastně není to hledání jako té nějaké nové reality, ve které byste hledal nějakou odpověď, ale vlastně tu odpověď prakticky jako víte, akorát potřebujete argumentovat. Prohloubit. Já teda využiju toho, že někdo už se na nic neptá dalšího, abych vás opustil, rozloučil se a nechal vás tady další diskuzi, našel plnit svou politickou roli, která spočívá v tom, že se jdu pohádat s panem státním tajemníkem Prouzou do televize Nova o kvóty. Bude to na dispozici na TNCZ, takže kdo si to chce pustit, tak to tam někdy odpoledne bude. Děkuju a hezký zbytek dne. Děkujeme za vaši aktivní účast, kterou jsme skutečně plánovali, bylo to velice vhodné, protože jsme skutečně, nám chyběl politický aktér, měli jsme ho sebou a ten hled byl velice zajímavý. Takže pokračujeme dál v té debatě, ta otázka byla pana Rožánka, můžete odpovědět, děkuji. Otázka zněla, jestli je ta situace způsobená prostředím nebo nařízením vedení médií. Já si myslím, že to je kombinace obojího a částečně na to má vliv skutečnost, kterou zmiňoval Ondřej Soukup, a sice tlak. Média jsou pod tlakem ekonomickým a pod tlakem konkurence, protože tím, jak se rozvinul internet a internetová média, tak klasická média ustupují do pozadí. Víme všichni, že prodané náklady deníků padají z roku na rok velmi dramaticky a pozornost lidí se přesunuje na
televizní obrazovky, sociální sítě a internetové zdroje. Takže to je to prostředí. Je to vysoce konkurenční prostředí, ve kterém musíte zaujmout. Zaujmete nejlépe tím, že budete kontroverzní, to už tady říkal i pan europoslanec Zahradil, myslím. Nebo ne, pan náměstek Drulák, pardon. A tím, že takto zaujmete vyhrocenou formou, tak získáte nějaký počet sdílení, nějaký počet lajků, vysokou pozornost a čtenost na webových serverech. No a pak je pochopitelné, že to po vás vedení, vaši nadřízení chtějí znovu. Znovu chtějí tak čtený článek, takže celé to vede k tomu, že když jste našli jednoho exota, který se vyjádří ke složitému tématu, tak musíte najít ještě několik dalších exotů, kteří budou neméně stejně ochotní vyjádřit se ke komplikované problematice. A čím kontroverznější výkřik udělají, tím větší bude čtenost. Samozřejmě, že to je toxické pro to prostředí, ale marná sláva, to je podstata fungování nejčtenějších internetových médií v Česku. Parlamentní listy nestojí na ničem jiném, než na kontroverzních titulcích. Ano, tuto zkušenost známe všichni, sdílíme ji. Další debata, prosím, pan kolega. Jo, Juraj Vajda, já jsem si jenom chtěl zeptat pana Rožánka, vy jste uváděl ty parlamentní listy, jestli to je vzorek, jo, jsou i jiné zdroje a víme, co jsou parlamentní listy, takže možná na jiných zdrojích by byla jiná četnost nebo jiné nejčtenější články. Ještě chvilku, jestli dovolíte. Pozbírali bychom další dotazy, viděl jsem, ano, pan doktor First. Pan First, ústav mezinárodních vztahů, dotaz nebo výzva k zamyšlení pro kohokoliv z panelistů, kteří se k tomu budou chtít vyjádřit. Splývání rolí, překrývání rolí, zejména médií a politických aktérů, podle mého názoru některá média, vystupují naprosto jasně jako politický aktér, jako kdyby tu se ani nějak nezdržovali nějakou úvahou, kde jsou hranice jejich působností. Média konstruují politická témata a vysloveně mají, dá se velmi snadno odvodit, že mají vazbu k určitým politickým subjektům. Není to náhoda, je to prostě na první pohled často zjevné. Vys příklad třeba vysoce postavených politiků a třeba Blesku, že, nebo podobně. Ale i jiných médií je přece, není žádné tajemství, že určité noviny vždycky jsou spojeny s určitou politickou stranou a to je dokonce i v demokracii, které považujeme za standardní, i s takovou vysokou mediální kulturou, jako je třeba Velká Británie. U nás je ta situace, řekl bych, dramaticky horší a směrem na východ je to prostě čím dál horší. Ano, děkuji. Děkuji. Další dotazy. Této, vidím, Vít Beneš se hlásí. Ústav mezinárodních vztahů. Dobrý den, Vít Beneš. Já bych měl když doplnění nebo komentář k tomu, co tady říkala Lucia Najšlová. A sice, že od politiků bychom měli očekávat i určitou empatii. A zároveň dodala, že ta empatie by měla mít své hranice, protože jinak se stírají role a vlastně jinak potom ani neprobíhá debata, pokud budeme všichni empatičtí se všemi. Já jsem přemýšlel nad tím, co by mělo být tou balancí, tou protiváhou empatie. A mě napadla jedna věc, a sice svědomí. To znamená nějaká empatie vůči sobě samému, vůči nějakému univerzálnímu uvnitř mě samotného, jakožto protiváha empatie vůči těm konkrétním ostatním, vůči těm konkrétním druhým. Jako přemíra empatie může vést k tomu, že budeme mít přemíru odpovědnosti a že budeme vyžadovat odpovědnost i tam, kde bychom ji vyžadovat neměli, třeba od médií. Od médií bychom měli vyžadovat určitou odpovědnost vůči společnosti, ale pokud od médií vyžadujeme příliš odpovědnosti vůči společnosti, tak to degraduje do autoritářského systému, kde funguje autocenzura a kde neprobíhá žádná debata. Takže jenom taková jako poznámka, že z mého pohledu by tím korektivem, zvláště u politiků, mělo být svědomí vůči ním samotným, které samozřejmě může vést k tomu, že ten politik nakonec je kontroverzní a jakoby neempatický, ale je to něco, co od politika očekávám, že bude mít
že bude mít svědomí, že bude mít nějakou jako páteř vůči sobě samému, že bude konzistentní a i když ho třeba jako nemusím, a když není empatický, tak prostě má nějaké konzistentní názory, má nějaký politický kompas, jak už tady bylo řečeno. Děkuji, ještě posbírám další dotazy, jsou další dotazy? Je tam Igor Geksa, ministerstvo zahraničí Slovenské republiky. Odbor analýz. Asi dotaz na pana Drulaka. V jeho podání ta teorie čtyř světů působí než ucelené. Ale co když ještě je pátý svět, nejde tomu kibicové a hodnotitelé zvenčí. Někde na ruském kanálu jsem nedávno slyšel takový výrok, cituji, pokud chceš uslyšet hloupost, požádej cizince, aby se vyjádřil o Rusku. A tohle to může nějak se týkat i jiných zemí. Takže otázka zní, dokáže vůbec někdo zvenčí pochopit, co se děje uvnitř? Děkuji. Děkuji. Ještě dotazy. Myslím, že to je asi poslední šance, protože pokládám možnost panelistům. Jedna kružička. Dobrý odpoledne. Děkuji všem panelistům a máme jednu poznámku a dva dotazy. Bylo podle mě příznačné, že pan Zahradil odcházel se slovy, že se jde pohádat s někým. Ale chtěl bych se zeptat jednak pana Rožánka. Přijde mi trochu zvláštní, že jste přijal to, co řekl pan Drulák, že vlastně teda motivací médií je vytvářet zisk, což mi přijde, že není úplně kontroverzní, ale jakým způsobem se tedy pak snaží obhájit svou vlastní roli významnou, pokud jediným cílem je generace příjmu a zisku. Tím pádem podle mě nemůžete si přijímat roli privilegovaných aktérů, kteří mají přístup k zdrojům a tak dále, nebo je to těžké jí obhájit, se mi zdá. A druhý dotaz je na pana Druláka, jeho příspěvek se mi líbil a byl hezky rozčleněný a ta základní nebo konečná fundamentální linie mezi zájmem a nezájmem mě překvapila. Pokud je to vážně takhle, tak mě trochu nejasný, proč se teda ty aktéři, kteří se v tom poli zahraniční politiky pohybují, ohlížejí na ty, kteří nemají zájem. Děkuji. Poslední šance položit otázku. Pan kolega ještě jednou. Já ještě navážu na tu mediální oblast. Před 12 lety jsem se zúčastnil jednoho semináře v deníku Washington Times. A oni měli takovou vnitřní etiku, the media should be free, but responsible, get the story, but get the whole story. Já se chci zeptat, jestli naše média mají nějaký etický kodex, a pokud ano, jaký? Děkuji. Tak, děkuji, protože pan Drulák má pevně stanovený termín, kdy musí odejít, abych dal první slovo na panelu jemu a potom budeme pokračovat dalšími panelisty. Takže prosím. A děkuji. V té diskusi zazněla celá řada podnětných věcí. Já se tedy omezím na ty, které byly adresovány přímo mně. První je tedy otázka, jak vlastně můžeme zvenčí pochopit vnitřek, to znamená ten rozdíl vnitřek, vnějšek. Myslím si, že to je prostě asi úloha diplomacie. Pokud někdo by to měl dělat, tak je to z hlediska praktického úkol pro diplomaty. To znamená jednak chápat svůj vlastní vnitřek a jednak být schopen pochopit vnitřek někoho dalšího a formulovat takové teze a takové iniciativy nebo jít tam s něčím, co víme, že rezonuje jak v tom našem vnitřku, tak v tom vnitřku toho druhého. To bych řekl, že je vlastně naplnění role diplomata. Že to není jednoduché a že s některými státy nebo v některých situacích to bude téměř nemožné, to je pravda. To se právě bude lišit pak případ od případu. Ale myslím si, že v tom vlastně spočívá naše role a nemyslím si, že by to bylo jako úplně nemožné. To znamená, ve většině případů bych řekl dokonce, že to možné je, v některých případech je to velmi, velmi těžké.
Pak tu byla otázka Janka Růžičky, proč se aktéři zahraniční politiky ohlížejí na ty, co nemají zájem, teda když je tu tady to, tato teze. Já bych na to možná dal takovou rychlou odpověď, která spočívá v tom, že aktéři zahraniční politiky nejsou tou dominantní součástí elity. A když chcete vytvářet zahraniční politiku, praktikovat, tak potřebujete samozřejmě potřebujete k tomu zdroje. A to jsou zdroje, jak už tedy rozpočtové, lidské, politické, institucionální, prostě zdroje všeho druhu. V tom případě, z tohohle hlediska, aktéři, ti, kteří mají zájem o zahraniční politiku, samozřejmě musí získat pro svou věc i ty, kteří ten zájem nemají. Proto je tedy otázka toho ohledu, když se ptáte, proč se ohlížejí na ty, kteří nemají zájem, protože bez nich žádná zahraniční politika nebude, bez těch, co ten zájem nemají. Jinak tu byla ještě otázka, jestli média mají etický kodex, tak myslím si, že česká média mají etický kodex. Dokonce před asi půl rokem jsme byli svědky toho poměrně závažného porušení etického kodexu, z čehož důvodu jedna redaktorka známého listu odešla na protest toho, že tento list porušuje mediální etický kodex. Děkuji Petrovi Drulákovi. A teď bych se obrátil na pana Rožánka, který na něj byl přímo dotaz, a ostatní si potom rozeberou ty další otázky. Jestli jsem zaznamenal správně všechny tři dotazy, tak na začátek bych asi upřesnil, pokud jde o tu statistiku sdílení, tak já vám tu katastrofu ještě zhorším. To nejsou nejsdílenější články z parlamentních listů. To jsou nejsdílenější články napříč českým internetem, napříč zpravodajskými servery. Čili to, co jste slyšeli, utváří obraz a vjem zahraničního dění mezi uživateli sociálních sítí v České republice. Mimochodem, ten nejsdílenější článek, co jsem četl, s tím velmi dlouhým a velmi kontroverzním titulkem, je z konspiračního webu Protiproud bývalého prezidentského poradce Petra Hájka. Takže to jenom k tomu, co určuje agendu na sociálních sítích. A pak zazněl dotaz na obhajobu pozice médií. Proč předpokládáte, že ji chtějí obhajovat? Média jsou biznis jako kterýkoliv jiný. Zprávy, které otiskují, jsou nosičem pro reklamu. A pokud chtějí vydavatelské domy vydělávat, no tak musí prodat svůj obsah, na který naváží reklamu. Od toho se odvíjí právě ta honba za ziskem a honba za tím, že za co nejmenší náklady musíte vygenerovat co největší pozornost. Tím více u internetových médií a na televizním trhu, zkrátka tam, kde je vysoká konkurence, kde prostě se musíte odlišit nebo zemřít. A výsledek je ten, že máme čím dál kontroverznější titulky o čím dál kontroverznějších tématech, protože zkrátka se u toho protočí dost reklamy a když protočíte dost reklamy u jednoho článku, tak za vámi nadřízení přijdou, ale my chceme příště zase těch 100 000 zobrazení jednoho článku. Najdi někoho, kdo řekne něco dostatečně pitomého. No a třetí otázka na etický kodex. Ano, různá média v České republice mají různé etické kodexy. U nás není syndikát novinářů nijak relevantní sdružení, aby jeho etický kodex měl obecnou platnost. Je to občanské sdružení jako kterékoliv jiné, takže ho vydavatelské domy neberou vážně. A záleží pouze na jejich vnitřních etických kodexech, zda budou posouvat nějaké hranice v redakční praxi nebo ne. Většinou je posunou v zájmu toho, aby se to četlo víc. Tak děkuji panu Rožánkovi, teď bych poprosil pana kolegu Romancova. Mně sice nesměřoval žádný dotaz, nicméně mě zaujalo tady v tom, co bylo předtím řečeno, jedno podle mého názoru strašně důležité slovo, které vyřeknul Michal Kořen, a to je respekt. Tady, jak jste říkal, že by měl vlastně být svorníkem toho, jak tady bylo řečeno, té empatii a tak dále. Samozřejmě, že to tak nemusí vidět všichni, ale podle mého názoru termín respekt úzce souvisí s pojmem odpovědnost.
Existuje představa, že demokratické státy fungují na principu odpovědné vlády. A odpovědná vláda je nejenom ta, která dodržuje ten rámec, který je daný ústavou a tak dále, ale odpovědná vláda je i ta, která komunikuje, která odpovídá na otázky, které jsou jí kladeny. Ať už z veřejnosti, z opozice a tak dále. A společnost, která je zvyklá klást si otázky, se potom naučí na ně hledat odpovědi a naučí se respektovat různé názory, podle mého názoru. Myslím si, že tohle jsou věci, které se dají dlouhodobým způsobem kultivovat právě díky školní docházce. A myslím si, že naše společnost se po roce 89 vlastně vymanila z určité strnulosti. V jistém ohledu se vymkla právě tomu, aby se hledali odpovědi na různé otázky, aby se vlastně tomu věnovala náležitá pozornost. A dokonce si myslím, že pro určitý typ si lidí obecně tady na západě platí věc, kterou svého času skvěle vyjadřoval slogan jedné společnosti, která tady u nás provozuje mobilní telefony, a to je slogan Nevaž se, odvaž se. Nevaž se, odvaž se je popření odpovědnosti za cokoliv. A já si myslím, že tohleto v jistém ohledu pak platí i třeba pro naší debatu o zahraniční politice. U některých politiků. Děkuji, kolego Romancov. Myslím, že jste krásně syntetizoval dvě vystoupení. Michal Kozan měl respekt a Beneš měl svědomí, a že to bylo jako dobré propojení obou dvou. Prosím, Ondřeje Soukupa. Já nejdříve k tomu etickému kodexu. V zásadě každý slušný vydavatelský dům ho má ho i ekonomia. Teďka nedávno jsme ho vlastně obnovovali. Jsou to velmi rozdílné dokumenty, v zásadě to sahá k nějakým vlastně skoro až do 19. století, tady ta tradice, nebo v Americe třeba až po druhé světové válce, je to prostě nějaký soubor příkazů, ať už třeba velmi podrobných, některé etické kodexy mají třeba 200 stránek, my máme asi 10-stránkový, který upravuje vlastně nějaké věci, které mohou být kontroverzní, kde prostě člověk musí váhat nad, řekněme, společenskou vážností toho tématu a já nevím, třeba právem na soukromý život a tak dále. To jsou vlastně věci, ale to je vlastně každá redakce to má nastaveno různě i podle toho, jak se prezentuje vůči teda těm svým čtenářům, protože to, co říkal Filip Rožánek, ono to samozřejmě Hospodářské noviny nikdy nebudou mít tolik sdílení jako Parlamentní listy, ale současně Hospodářky budou mít víc peněz z reklamy, nebo respektive ta reklama bude prodávaná dráž na počet toho zhlédnutí, protože se bude brát, že Hospodářky přece jenom jsou seriózní médium, kterou čtou lidé, nejenom ty, kteří prostě čtou o ufonech a já nevím, prostě všem dalších spikleneckých teoriích, takže to je ta snaha vlastně se těch mediálních domů nějakým způsobem profilovat a vlastně získávat peníze právě na základě té své serióznosti, řekněme, nestrannosti nebo nějaké takovéhle jakoby solidnosti. Ale pravda je, že tedy já, co by představitel toho potápějícího se Titaniku tištěného média, mě to také samozřejmě často napadá, jestli nakonec to neskončí právě tím způsobem, jak to říkal Filip. Děkuji kolegovi Soukupovi a jemu radostnou povinností poprosit paní kolegyni Najšlovou, aby toto naše sympozium, kde bohužel nebylo mnoho ženských hlasů, tak aby teda uzavřel ženský hlas, je to váš hlas, takže máte. Já jsem takový maskot, máte slovo. Ok, já jsem chtěla trošku reagovat na to, co říkal pan Rožánek. Já samozřejmě souhlasím s tím, že různí aktéři veřejného života se jako musí se naučit mluvit, pokud chtějí, aby je někdo slyšel. Ale musím tvrdě polemizovat s vaším tvrzením, že média
že jenom odrážíme realitu. Jo, to je takové jako pohodlné, můžeme se za to skrýt, ale není to pravda, to víte vy, tak jak to vím já. Takže byla to jako hezká provokace, ale teď abychom to trošku napravili. Já myslím, že když se podíváte na ty vypjaté emoce, samozřejmě můžeme ukázat prstem na mnoho politiků v téhle zemi. A bavíme se o politické krizi, ale já myslím, že ty média tomu pomohly výrazně. Protože my rozhodujeme, co dáme na titulku, jak bude vypadat ten headline. A když si vezmete, že vlastně média mají vlastní samoregulační mechanismy, už v těch slušných médiích je dobrým zvykem nepsát, že Rom zabil stařenku nebo muslim znásilnil ženu. Jo, neuvadí se etnická identita, náboženství a tak dále. A protože pokud se to uvádí, tak výsledkem máme, že se tady lidi bojí muslimů, aniž by je znali a tak dále a tak dále. A já se samozřejmě myslím, že tady nemá být nějaký státní útlak nebo nátlak, ale je nějaký důvod, proč existují veřejnoprávná média. Je nějaký důvod, proč existuje BBC a proč myslím, že ji považujeme za relevantnější a důvěryhodnější médium než třeba Daily Mail. A já si pamatuju, s jakým překvapením to bylo více než 10 let dozadu, když jsem přišla do Ameriky obdivovat místní svobodu slova a byla jsem hrozně překvapena, když jsem slyšela přesně takovouhle argumentaci, že my jsme jenom biznis. My vlastně prodáváme prací prášky a když se náš to akorát začínala válka v Iráku, to bylo 2002. A redaktor jedné televize vysvětloval, že u nás to funguje tak, že tohle je biznis, tady je svobodný trh, takže když můj divák říká, že ho zajímá, já nevím, něco o přírodě, tak mu přece nebudu mluvit o válce. A já jsem byla dost překvapená, protože jsem si nějaké knížce přečetla a sama jsem předtím působila ve Slovenském rozhlasu a tak jsem si nějak myslela, že ti novináři mají větší přístup k informacím. Mají větší vzdělání, mají víc nástrojů na analyzování té reality a pak nějaké servírování většinovému diváku. A pak vlastně, když jsme viděli, jak vypadala debata o irácké válce předtím, než začala, v amerických médiích nebyla téměř žádná. V amerických médiích byly dvě hlavné stories. Jedna byla Columbia Shuttle Tragedy, protože v té chvíli se zrušila raketoplán Columbia, a pak byla Lacey Peterson Murder, což byla vražda ženy, která se jmenovala Lacey Peterson a byla zavražděna svým manželem jako těhotná a řešili jsme, jestli to byla dvojitá vražda, poněvadž byla těhotná, anebo to byla jenom jedna vražda, poněvadž to dítě ještě nebylo narozené. No. A v téhle chvíli se připravovala válka v Iráku a pak někdo bude vyprávět, že vlastně je to úplně v pohodě, to je biznis a budeme vysílat do prací v prášcích, pak Columbia Shuttle Tragedy, pak Lacey Peterson a pak možná ukážeme nějakou jednu minutu o středním východě a jsme překvapeni, že pak ta společenská debata vypadá, jako vypadá. Takže já myslím, že média mainstreamová, okrajová, všechny, jako nemůžeme se tvářit, že nemáme žádnou odpovědnost a jenom tak, že? To jsem chtěla říct, děkuju. Já s tím samozřejmě jedině souhlasím. Sám jsem napsal několik textů v poslední době, ve kterých volám po odpovědnosti novinářů. Ale na druhou stranu, běžte se podívat do těch současných redakcí. Koho tam najdete? Tam najdete v podstatě model, který se dá parafrázovat jako 20-20-20, čili 20 let, 20 hodin denně za 20 000 hrubého. To je zhruba model současných redakcí. Nemůžete proto od takových redakcí, které paradoxně vytvářejí ten nejvlivnější obsah, samozřejmě veřejnoprávní média nebo hospodářské a podobně, to je jedna věc, ale ten nejvlivnější, nejklikanější obsah vytvářejí tím nejméně odpovědní. Děkuji. Já v této fázi poděkuji našim panelistům. Myslím si, že ten panel uzavřel velice zdařile to, co Michal Kořan a jeho tým teda jak si naplánoval, sympozium, které mělo umožnit a posílit tu debatu mezi těmi různými světy a nějakým způsobem umožnit tu výměnu názoru, tak tento panel myslím, že byl hezkým příkladem, že tam může fungovat. To, že jsme nedošli k nějakému společnému závěru, to je bohužel realita, ale aspoň jsme o tom hovořili a tímto taky děkuji teda našim panelistům a děkuji vám samozřejmě za účast.